No, zdár, co děláš? Kompu se na větví. Jo, a dobrý nepraskla. Dobrý nepraskla, ne, ta je dobrá, silná větev. Prosím tě, je to tady, mámo. Je tady to, na co jsme všichni čekali. Jsme tak moc back, chápeš to? Jsme tak moc zpátky. Na co jsme čekali? Víš, že jsme zpátky, víš, že jsme back? A kde jsme zpátky? No, totálně. Víš, jak jsme moc back, víš, jak je to tady, mámo? Totální hypec, vole. No jasně, už je to tady. To Rockstars Games, viď? No tak to je nějaká hra, ne? No, to je vydavatel, mámu, Rockstars Games, chápeš to? No a co vydal? Grand Theft Auto 6 už má předobjednávky, které začínají June 25, nevím, můžu si vzpomenout, co je June 25. A co já mám s tím dělat? No předobjednat si to, ty vole. Už na to. Dobrý, tak nezdržuj, jdu objednávat. Počkej, mámo, chápeš, ale to už je červen, to je za týden, ty vole, to je za 7 dní. 7 dní? Ano. Ne, počkat, v pondělí to by bylo 7 pracovních dní, já myslím 7 dní od teď. 7 dní od téhleté hodiny? Jak to zjistím, polámaly se mi hodinky. A co máš z hodin? Prostě za 7 dní. Už je to tady. Tak té v prdeli to už nebudou mít. Takže kupuješ si tuhle hru, Já si žádnou hru nekupuju. ale chystáš se samozřejmě jako jít do toho světa Miami, víš jak. No to víš, že jo, to dá. A jakže se ta hra jmenuje? Junjo. What the fuck? What the fuck? Mamo, vole, jsi retardovaná, říkám ti Grand Theft Auto 6, ty Junjo. Jo, Granto Auto 6. Jak? Granto Auto 6. Ano, přesně tak, mámo, za týden jsou konečně Ano. předobjednávky na Granto Ano. Auto, nebo jakže jsi to řekla? No tak jak jsi to řekl teďka ty? Počkej, řekni to ještě jednou. Až to řekneš ty? Ne, musíš říct ty první. Řekni to. A řekni to. Mámo, řekni to ty. Řekni to ty. Dělej kurva fix. Dělej kurva fix. Ty vole, já si prdel, že v 60 letech mě tady budeš opakovat po mně. Tak to laskavě řekni první ty právě. Mámo, řekni to ty. Ne, řekni to ty, já jsem to zapomněla. Mámo, děj, řekni to podle sebe. A few moments later. Nevím, řekni to ty. Grand Theft Auto 6. Granto Auto 6. Ty víš, co je 6? 6? Jo. Hovno. To je co? Ty pi... No. Ha. A tak 6-7, víš, co je 6-7? 6-7, 7 ne? No ale co to je 6-7? No co sedmička ne? No jasně, ale co to je? Sázíš X7 na babky v lese? Ne, to teda nesázím. Nesázíš na babky 6-7. Ne, to v žádném případě. Já žádný babky nehledám, já hledám hřiby. Nádhera. Ty vole, už se to Ještě něco nebo co? No, dobrý, no, každopádně, dobrý, už jsou předobjednávky, mámo, také nať, víš. Dobrý, tak objednej si, Jo, zahár. Azar. Sázíš na babky 6-7. Já babky nehledám, já hledám hřiby, je největší jackass. Jakože jak může takhle freestyle rapovat, jakoby ve světě hůb a chatařství mě zdisovat. To jsem nezažil.